Pak už myslím si, že relativně už se od toho odprostil a očistil, už myslím, že mu to nikdo nějak nevytýká, už se prostě odseděl si i svůj trest a od té doby vlastně drží tu svou kvalitu a vždycky byl hodně Zkrátil dobrý. vlasy. Vždycky byl hodně dobrý jako s kontrolem mikra, co se týká lingů, jako se zadní nám vždycky čaroval a dělal fakt hodně dobrý kousky a backdooroval vlastně soupeře a jeho ranba je do headovy základny, vždycky našel skulinku, byli skoro pověstný a Headhunter z toho určitě nejednou nespal, takže Radar z toho najednou nespál a zblučí se taky, takže tady máme DK versus Extatus, což dá se říct, nebo dalo by se říct před 2 lety nebo před 3 lety, že je to jedno a to samé. Ovšem v dnešní době už je to trochu jinak, takže tady máme obhájce vlastně z NSL 8, modrého Terana Blue Cheese v levém dolním rohu a v pravém horním rohu je to děravá kapsa, oranžový zerek Tomikus. No, a jak už jsem říkal v lobby, já se na ten match hrozně, hrozně těším. Je to teda BO3, takže na 2 vítězné mapy, já doufám, že minimálně tady uvidíme poprvé 3 mapy. A vidíme, že Tomikus zadal nejdřív expanzi, pak si zadal ten spawning pool, respektive extraktor, ne, spawning pool a pak extraktor, takže by měl mít ten speed přesně tak, jak by potřeboval, kdyby přišel nějaký útok od Bučíze. Já jsem mluvil s Hedem, když jsme hráli spolu ten Archon mod a říkal, že Bučíze je teďka jednoznačně nejlepší hráč československé scény, že on ho viděl někde hrát a nemůže se mu vyrovnat v ničem, že prostě Bučíze teďka je fakt nejlepší hráč mechaniky, ovládání, dropy, všechno, prostě fakt jenom slova chvály a to od Heda moc často neslyšíme. To je pravda. Black Blue Cheese vlastně jeho původní nick byl Commander a hrál vlastně Warcraft 3 Já si a pamatuju, že jsem s ním hrál kdysi na platinovém ladderu a nějak jsme se dali do řeči, zjistil jsem, že je Slovák a tenkrát jsem byl ještě s Hedem v Neofightech, nebo jako takový nehrající hráč, streamer a říkal jsem mu, toho vem a on, ne, on není ještě tak dobrý, je to platina diamond a kdyby ho tenkrát vzal, kde by teďka mohl Neofight být? No. No a už vlastně za dob těch Warcraftu trojek Vy ho znáte, že jo? on teda jako na Creeper má vrcholu už 2 kily, byl promiň. na vrcholu byl, když už všichni ti nejlepší jako byl Giacomo a tak skončili, ale i tak podával hodně dobrý výsledky na evropské scéně a vždycky měl hrozně moc nahrát on, milion her a potom vlastně ve Starcraftu on nikdo nevěděl, ještě v půlce Volka nebo na začátkem Heart of the Swarm o něm skoro nikdo nevěděl, protože on nehrál domácí turnaje, on si drtil ten svůj ladder, i když už v té době byl top master a porážel grandmastery, tak o něm nikdo u nás nevěděl, pak se někde ukázal a pár lidí zjistilo, kdo to je a zapojil se i do toho domácího dění a od té doby vlastně jenom upevňuje svou pozici, až se dostal vlastně na ten vrchol, no. No já si pamatuju, že Blučí vždycky jakoby říkal, že přestane hrát a že se začne věnovat zahrádkáření. Dodneška nevím, jestli si dělal srandu nebo ne, ale jsem rád, že pořád hraje, že ukazuje, že tyrani u nás nevymřeli, že alespoň někteří kvalitní tohle se dokážu hrát, když skončili Predy a Rikitan třeba a tak další, No, takže zase na druhou stranu přešel hvězdný Raider, že jo, proto jsou to je na pravda. teraně. Ale je pravda taky, že se mu zatím nepodařilo naplnit to, co hrál za Protose, ale taky je fakt, že prostě Protos Samozřejmě nechceš nic naznačit, je Protos. Ne, ale vůbec ne. Je to aha, nová hra teďka, takže teďka je to tak na přesně stejný startovní čáře, bych řekl. tak. Tady si myslím, že bude úplně jiná hra, nechci říct úplně jiným levelu, než co jsme viděli předtím, ale myslím si, že to bude kvalitnější hra, než Rozhodně. co jsme viděli v těch předchozích hrách, protože jak Blue Cheese, který je fakt top, tak i Tomikus, který má výborný kontrol, vlastně tady se střetnou dva původně Warcraft hráči, kteří spolu hráli hodně her už za dob Warcraftu, Dva linků v produkci. takže se znají prostě už roky a jak jsem říkal už v té předchozí hře v tom PvZ, tak teďka ty moderní buildy se stávají z hodně queen na začátku 4 až 6 queen, který právě ideálně blokují a brání tady tyhle brzký útoky a plus Tomikusov dobrý Wow. mikro s lingama,
bohužel nefunguje úplně na ty helbaty, který to teda... Helbati to tady úplně rozkrájili, tohle to bylo... Když si dobře naběhl Tommy Kus, tak... To bylo naprosto neskutečný. Queeny tady umírají velice rychle, stejně jako tyhle ty drony, stejně jako ti Lingové. Sice Tommy Kus zabil tu, toho healera Litacio, Medivaca. Ale pokud se Tommy Kusovi podaří zachránit všechny ty drony, tak teďka má v produkci 10 roachů a Blue se to taky stálo hodně, jo. To komitnutí toho útoku nebylo úplně zadarmo, nepřidává na pozadí něco zásadního, nicméně... Přidává stát. Je hotovej třetí command center, což je to nejdůležitější. Rozhodně, a přidává právě Banshee, přidává Cloak pro ně, a teďka se Tommy Kus vydává do protiútoku, jak jsi o tom mluvil, ale pokud si tam nechá alespoň jednu tu Banshee na defenzi, tak by to mohlo být úplně v pohodě. Teďka tady Blue Cheese se snaží zabít pár těch dron, už má 2 killy, ale bude muset se stáhnout z téhle přirozené expanze, respektive druhé přirozené expanze. Tady už viděl, že Tommy Kus má připraven tenhle spor Kravlery, ale pozor, musí si chránit tuhle svoji Banshee. Na druhou stranu teďka Tommy Kus se snaží útočit na přirozenou expanzi, pardon, do mainu, Blue Cheese tady ale má připraven... Byla potřeba v té obraně proti těm roachům a to Tommy Kus rozhodně zvolil správnou variantu toho, že vlastně využil toho, že musel udělat ty rouče do té obrany a jak jsem říkal, to Blue Cheese to hodně komitnul, stálo ho ten útok hodně surovin a hodně vlastně snahy a Tommy Kus zúročuje to, že byl nucen vyrobit ty jednotky, to, že teďka o ty jednotky přichází Tommy Kus, to zas tolik nevadí. Přesně tak. Protože udělal opravdu velké škody a když se podíváme na těžbu, tak 54 těžičů wow. Proti 39 ve prospěch Tommy Kuse a když se podíváme na unit loss, tak sice má Tommy Kus větší, protože teďka přišel přece jenom o 10 roachů, ale ještě předtím, než se ztratil, tak to bylo relativně vyrovnaný, takže on to ubránil poměrně dobře. Sice přišel o většinu Queen, ale ta obrana na to, co na něj šlo, tak to ubránil velmi dobře. Je to tak, tady už Banshee se nám zase kloukuje a vydává se do mainu. Tommy Kus se možná tady vidět nějaké škody, možná jen tak naskautovat, protože tady je spor Kravlera, takže zažene tuhle Banshee pryč a tady se snaží tenhle Banshee zabít alespoň nějaké drony, ale ani jedno drona se mu ještě nepovedlo. První teprve teďka padá. Teďka tady máme ne, targetoval tu Queenu. Takže tohle se nepovedlo. Tommy Kus tohle dobře odrazil. Už má ale dokončený přidává plus jedničkový upgrade do útoku pro své range jednotky zakládat další bázi. Přesně jak se o tom mluvil, tohle je hra. Při vší úctě k předchozím hrám na dalším levelu. Podařil jsem obnovit poměrně rychle všechny Queeny. Má jednu Queenu navíc na rozšiřování tumoru, takže v těch předchozích hrách jsme vůbec neviděli jakýkoliv rozšiřování Queen. Rozhodně. Tady Tommy Kus opravdu si dává záležet. Teďka vlastně se určitě Blue Cheese podaří naskautovat tu čtvrtou, kterou to je pro mě Tommy Kus dělá trošku na neobvyklém místě, nevím jak se mu to tam moc dobře bude bránit, já jsem teda typoval, jasně, že bude dělat standardně na tom spodním, na té spodní pozici, udělal teda tady, nevím jestli to má vyloženě nějaký speciální důvod, ale teďka si to Blue Cheese nehlídal, přišel o tu Banshee, ale už letí dva medivaky. Všetí dva naplněné medivaky, po zuby ozbrojený mariňáci, zaženávají se tady nám trysky, ale jsou tady dvě Queeny, možná by mohli něco snipenout, ale přece jenom nastimovaný na štvaní mariňáci, jsou pěkně nebezpeční, ten creep spread do Tumikuse je poměrně hodně dobrý, už je skoro v půlce mapy, teďka nám tady přichází 16, jeden z těch mariňáků bude se snažit všechno tohle zabít velice rychle, tak Queen napadá, tenhle ten overseer se musí stáhnout pryč, hačerka 500 HPček, teďka se tady to... Blučí zaměřuje na tuhle bázi a téměř se vším ulítá pryč. Mission accomplished, mission impossible, nic takového, ale okamžitě se otáčí a zkouší vletit na přirozenou expanzi, ale dobře postavený overseer, tohle to vidíte, že Tommy Kus má ponětí o tom, kde ty Blue Cheese'ovo medivaky jsou, oba dva jsou, pardon, jeden je pěkně načatý, ten má 7 HPček, tam se ti mariňáci musí hodně obávat toho, co se děje a vypadá to, že ty medivaci půjdou přímo na tuhle přirozenou expanzi, tady se zrovna přesouvá spor Kravlerka, takže nemůže zasáhnout, ale pěkně pik o Tommy Kuse na tohle co jedno medivaka, takže se nám tady vyložil jenom ten druhý a ten zase odlítá pryč. A zleva se nám škoda, další drop. Je trošičku škoda u té čtvrté, jak tam přiletěl Blue Cheese, tak Tommy Kus tam byl poměrně rychle, ale nehodil těma Ravagerem ani jeden ten Bile Spite. A kdyby to tam hodil včas, tak si myslím, že možná by sejmul oba ty medivaky, protože se mu těsně předtím dodělali do kompozice i Hydry. A právě proto tomu jednou medivakovi zůstalo jenom 8 života a málem ho sejmul a kdyby zabil oba plný medivaky za tu
jenom za tu hačerku, která stojí 300 minerálů, jak se mu to vyplatilo. Takhle se to spíš vyplatilo Blue Cheezovi, takže si myslím, že ten jeho drop, nebo tady to, co udělal, můžeme považovat za úspěšný a Blue Cheese sám už má čtvrtou přesně na té standardní pozici, která se mnohem líp brání, protože je blíž hlavní bázi, teď už teda i Tomikus si zabírá pátou na té standardní pozici. Je to no tak? A hra se nám trošku stabilizovala. Je to tak, teďka tady zkoušel zase Blue Cheese trochu na tuhle tu čtvrtou bázi, teď už můžeme říct pátou bázi Tomikuse, ale ten Tomikus tady má pěkně rozdělené po celé mapě, po celých těch svých expanzích, pár jednotek, jedno Revengera, třeba dva Rouche, tady jeden na té druhé přirozené expanzi, v mainu má zase pár jednotek, takže tohle to by měl mít pokrytý poměrně dobře a tady je to, jak jsi o tom mluvil, máme tady rozsidžované tanky a medivaky, který to, když ho naberou, tak to zabírá stejné množství jako Thor, takže vlastně všechno množství. A teďka tady samozřejmě Blue Cheese nechce, aby to jeho soupeř viděl, ale ten tady má obrovské množství creepů, takže uvidí, že se tady blíží tanky a tady máme chápu, pěkný cliff. Teďka chápu, proč asi Tomikus nechtěl tu čtvrtou udělat na téhle pozici, protože přesně kvůli tomu, že se krásně sídžuje z vrchu, jak na starým Lost Temple, Lost Temple. Vlastně Blizzardi potom zrušili, nebo ho museli přepracovat, protože vlastně naturálka nebyla bránitelná kvůli tomu. Přesně tak. Medivac dropu tam na vrch. No. Předělali to na Shatter Temple a pak už to bylo lepší. Tomiku samozřejmě, aby nemusel expandovat pořád ke svému soupeři, tak byl nucený si tuhle tu bázi nakonec zabrat, ale oba dva hráči už jsou na maxu, už jsou na 200 a teďka už to bude spíš jenom takový poziční šachy. Teďka Tomiku se vydává hodně dopředu. Blue Cheese ještě nevykládal ty svoje tanky až teďka a jak vidíme, že si ten potřebuje trochu času na to, aby vystřelil teďka tady, ale Tomiku se vydává hodně dopředu. Uvidíme, jestli tohle to prorazí a že tady len ty právě do vzduchu ty bomby a ty dávají obrovský splash damage, ale tohle to vypadá, že by... Ty lurkři tam dělají velkou práci a mezi tím drop na tu pátou, která pravděpodobně, už skoro určitě umře. Já právě jsem čekal, jak moc bude Tomikus využívat ty lurkry, protože v tom TVZ jsem ty lurkry neviděl úplně tolik využívat, protože většina zergů právě i na tom Dreamhacku se snažila hrát buď do Mutalisku starou dobrou kompozici z Hocka, anebo hráli Roach Link, kdy upgradeovali damage a armor těm Lingům a šli defenzivně do Ultralisku, protože Ultralisci teďka mají armor 7 a opravdu absolutně totálně ničí to, pokud tam nejsou teda ghosti. A Tomikus očividně se snaží hrát víc tu střední hru. Pěkně tady teďka odchytil, promiň, že tě přerušu, tady tu armádu, krásně tady zase zabil pár těch jednotek blučí, tady potřebuje trochu podpory těch siege tanků, tohle jsem si zase nevšiml a Tomikus teďka čeká na středu mapy a má pěkně zase rozplitovanou armádu. Výborně, ten má Bailama zničil teďka Tomikus z vrchu klifu dva tanky, moc dobře využití Ravageru, přesně tohle se mi na té hře líbí a tohle je taky známka těch lepších her, kdy ti hráči jsou schopni rozdělit svou armádu a nechodí v jednom velkým bólu a rozdělují to chytře a interceptují toho soupeře na víc místech. Je dost možný, že teďka ta báze se skoro sama ubránila jenom díky těm lurkrům, kteří tam udělali obrovskou práci pro Tomikuse. Tomikus neměl zase být zase moc koky. Trošku se přecenil. Přecenil. A na druhou stranu Blue Cheese ubránil tu čtvrtou. Hodně se dobře. Mně se líbilo, že Tomikus tam stíhal i koraptnout vlastně jo. Overseerem tu planetárku, která nefunguje, že když je koraptnutá. A bylo to tam taky docela těsný, ale... Ty SEVáci to stihli opravit. Musel bojovat na dvou frontách a spíš asi přikládal důležitost obraně té své čtvrté a v tom útoku se mu to tolik nevydařilo, tam ta planetárka natankovala spoustu damage. Teďka na Predio tu máme double drop ze dvou stran. Máme tady hodně spolukravlorů, takže tyhle medivaci padají velice rychle a jeden se dokonce nevykládá, takže ten všechno, co tam bylo, tak umřelo. Teďka tady máme ale obrovský drop na tuhle tu pátou bázi. Tady je jeden jediný spinecrawler, Dema Tomiku svoji armádu. Umírá mu tady obrovské množství dronů, už tady Ravagery hážou svoje bomby. Dávají nějaký splash jdem ještě medivakům, ale tahle ta pátá báze určitě padne. Tomiku se musí zase vracet, protože tady máme stále ještě ten drop, který se stačil vyložit. Tomiku teďka vůbec zase a blůzčí. Rozebrá svého protihráče na dvou místech najednou a sám si těží na
obrovských množstvích mapy, máme tady gold od něj, máme tady výborná práce od Blue. A tady je opravdu vidět to mikro, že má Blue Cheese lepší a ten multitasking se tady projevil, i když Tomiku se opravdu hodně snažil, ale prostě to nestačilo. Tam největší vlastně rozdíl byl při té obraně té čtvrté a zároveň u Tomiku se, který tam jako poměrně dobře interceptoval ty posily Blue Cheese, který tam chodili, ale potom se možná trošku přecenil u té Blue Cheese'ový čtvrté, jak jsem říkal. Potom se věnoval obraně doma a ten útok mu vlastně umřel docela zalevno. Wow, tohle se je hodně ustáhrá, Tomiku sám 126. Tam už je hodně pozadu v ekonomice, no. Má o 20 tisíčů míň plus moldy. Když se podívej na ten výkam, 2,5 tisíce proti 800. Tomikus tady přišel o tuhle svoji třetí bázi, o čtvrtou, o pátou bázi. Teďka v podstatě nemá kde těžit, protože právě ty minerálové pole hodně rychle vysychají. Takže tohle je velký problém pro zerkského hráče a ten teďka se možná vydává na trochu takový zoufalý push, ale ta armáda je obrovská, co se týká Blue Cheese zase na 200. Tomikus bude mít sice dřív upgrade, už bude mít za chvilku 3-3, ale nemyslím si, že to vyrovná ten rozdíl 70 chybějících supply. Máme tady takový ty ofenzivní a defenzivní skeny, aby zjistil, co za armádu Tomikus má. Zjišťuje, že téměř nic tam nemá, tady zase dropuje ty svoje rozsížované tanky a tohle je poslední útok o Tomikuse, ale budeme se stavovat, kam tady všechno umírá, máme tady poslední to rány jatka, od Scavengeru, GG! Blue Cheese si dokonce vystačil i bez Ravena proti těm Lurkrům, vyloženě mu jenom stačili skeny, aniž by je využíval všecku manu na muli, že inka měl dostatečně velký a tak do té střední hry relativně byla ta hra vyrovnaná, ale potom se prostě Blue Cheese rozjel a už nepustil ani pomalu ten střed mapy a už jenom točil, dropoval, mezi tím stíhal vlastně expandovat. Přesně. A chudák Tomikus vlastně zůstal na čtyřech bázích, tu pátou mu Blue Cheese už nedovolil a hra se mu rozpadla, během pár minut se mu rozpadla celá hra. Pak už vlastně to bylo jedno. Takže dáme si krátkou pauzičku a hned jsme zpátky, nikam neodcházejte, bude tady druhá mapa mezi Tomikusem a Blue Cheesem. No. Takže jsme zpátky s Hororem, já tady napíšu klukům, že můžu opustit. Další mapa je Prion Terraces, Tomikus vs. Blue Cheese, sledujete HyperX, NSL9, StarCraft 2, já jsem Reese, se mnou je tady Horor a jsem na to zvědavý. Myslíš si, že Tomikus má na to, aby vyrovnal na 1-1? Tak určitě na to mám, je to jeho pick mapy, tahle, tady se rozhodně ty mapy pás zabírají jednodušeji, není tam ten problém s tou čtvrtou, kdy to může siegeovat ten terén z toho nepříjemného klifu. A zároveň je tady ta zlatá poměrně rychle, takže záleží potom samozřejmě, pokud si zvolí Tomikus něco larva heavy, jako jsou ti zerglingové s mutaliskama, stará dobrá taktika z Hocka, tak tady je problém ten, že ve Voidu, jak jsi říkal, se dají sice queueovat ty larvy dopředu, že ta kvína tam přesně ty larvy, i když ty první už tam jsou nahozený, ale problém je ten, že ty larvy, že ten inject dává o jednu larvu míň,
A Jo, to je pravda. zvlášť se Zlatou Expou se nedaří utrácet suroviny, protože nemáš dost larev. Hlavně pokud vyrábíš más zerglingy. Takže s tou zlatou bází na třech se musí dělat docela rychle makrohečka, aby se to vyráběl ze čtyř heček. No. Já to znám z ladderu, takže já vždycky Nechodí na stavím. takovou minerály. Přesně, to já to prostě znám, já jsem to hrál a já teďka si říkám, ty mám nějak hodně minerálů, tak jsem nahodil čerky a pak jsem umřel, jako. Takže, Je to to jako. tak, no. Takže máme tady další mapu Blue Cheese versus Tomikus, třetí semifinále. Blue Cheese, jenom řekneme, už to určitě, už to vidíte na, samozřejmě na streamu. Modrý Teran vlevo nahoře a vpravo dole oranžový Zerg Tomikus z týmu DK, Blue Cheese z týmu Extatus, jestli jsem ještě neřekl. A jak jsi o tom mluvil? Tady je poměrně rychlá, může být zlatá expanze, takže v tomhle tom bych řekl, že má Teran trošku navrch, může tam hodit muly a může ten inkam alespoň trochu hrozně rychle jakoby vytlačit nahoru a udělat nějakou produkci, zatímco Zerk samozřejmě tam musí přesunout trochu té těžby, to platí pro proto se samozřejmě, takže. Zas na druhou stranu je to dvojsečný, protože zas Zerg si tu zlatou zabere mnohem dřív Mnohem a rychleji. jak jsme mohli vidět na Dreamhacku, spoustu Zergů zabíralo tu zlatou jako první, jako naturálku. A proto možná i Blue Cheese tak rychle skautoval tím SCVákem a chtěl si to ověřit, jestli náhodou Tomikus to neudělá. Nakonec Tomikus se rozhodl pro standardní hru, pro standardní naturálku s tím, že teďka bude záležet, kdy si zabere tu zlatou. Má víc možností v tom buildu. Vzhledem k tomu, že těží dál gas, tak si nemyslím, že bude tak rychle, protože kdyby nechal jenom jednoho, nakonec teda nechal jenom jednoho, teď jsem chtěl říct, že nechá jenom jednoho těžiče v gasu, zadá speed na lingy, tak se ta expa dá zabrat tady kolem 2.30, což udělal. Takže to Mikus to udělal dřív, než jsem to stihl vysvětlit a říct. Což se mi opravdu líbí, ta rychlá expa zrovna tady na tom zlatě se opravdu vyplácí, čím dřív tím líp a zužitkovat to. Samozřejmě člověk potom nesmí usnout na vavřínech, protože ten income je velký a jak už jsem zmínil, je málo larev, no. Musí to nějak, ať už co se týká, Manažovat. makro, přesně tak, musí nějakou buď makro ačerku nebo další expanze. A je tady hned další gold, samozřejmě viděli jsme, že Blučí si to všechno tím SCVákem, než statečně položil život, ověřoval. Blučí teďka tady dokončuje tuhle tu wall, ve který má bunkr, má tady další tři supply depoty, takže v podstatě zabrání svému protihráči se tam jakkoliv dostat pozemníma jednotkama, samozřejmě Overlord tam stále může proletět. A teďka tady se vyhání tohle z toho jednoho Overlorda, pryč ze svého mainu, přidává další rafinérku a už A tady svičuje Borovit. ten Overlord je tam možná důležitě postavený, protože Tomikus udělal hodně rychle Evolution Chamber a s Evolution Chamberem se dá upgradeovat Na ten Overseera. Overlord na toho, ne na Overseera, na toho dropovacího Overlorda. A už tam Wow. nachystaný Zerglingy, takže to je jeho cíl. Wow. To jsem vůbec nevěděl, to je taky novinka z Legacy of the To je Void. novinka Legacy of the Void, tady se Overlord Ale je hodně upgradeuje pomalej. zvlášť za 25, za 25-25 a dá se dropovat opravdu hodně rychle. Hodně rychle, A jo. je to dobrý plán. Ono, kdyby trošičku ještě počkal Tomikus, tak Blue Cheese vyjede s těma Helionama ven. A teďka si myslím, že to nebude taková hrozba, protože s těma Helionama je doma a bude se mu to docela dobře bránit. A kdyby Tomikus si počkal, až ti Helioni budou u něj a potom to dropl, tak by měl Tomikus docela dobrou pozici udělat Blue Cheese velký ztráty doma. Takhle ti Helioni to ubrání úplně v pohodě a Tomikus tady moc toho neudělá. Což je trošku škoda. Tady zase ukázal Bučič, že opravdu vynikající hráč, protože on s těma Helionama nevyjel z báze, nic takového. On prostě věděl, že i když ten Overlord je prostě takhle pomalej, takže tam může být něco naloženýho, takže teďka hned se vydal ten útok zničit, nebo nějaký pravděpodobný útok. Viděli jsme, že Tomikus všechny ty zerlinky musel vyložit, protože jinak by umřeli v tom Overlordovi a ten se opravdu jenom tak ploužil, to je Možná opravdu. tušil, protože už má 8 helionů a ještě s ním pořád nevyjel, takže opravdu asi musel tušit, že tohle přijde, tady Tohle tahle vypadá možná na věc. drop A Helbatu. máš pravdu, on čeká teďka na ty helbaty a na to, až se postaví armorka. No ale jakoby 90% jiných teranů si myslím, že by vyjelo dávno s těma Helionama a prostě doma by měl problém. Tam měl dva mariňáky proti, kolik to bylo, deseti lingům, co se nacpou do toho Overlorda. To by přišlo spoustu těžičů, mining timeu, to by ho i mohlo stát hru a tím, že zahrál takhle jakoby bezpečně, tak je v pohodě a hra pokračuje dál.
Blue Jays si zakládá třetí command centrum, teďka vyjel právě s těma Helionama, trošku tak nakoukl, co tam Tomi Kusta může mít, samozřejmě o tom goldu ještě neví, ale, nebo ne samozřejmě, ale o tom goldu neví, ale samozřejmě tuší, že Zerk nezůstane na dvou bázích a teďka se to pokusí trošku panišnout, teďka už tady přijíždí, nebo přiletají tyhle medivaci, už se nám tady Helioni A přetransformovali na tohle je Helpaty, mnohem silnější o push, hodně než bylo tu silnější. minulou hru, protože jsou tady ti medivaky a velká podpora těm mariňákama na těch Helbatu. A Tomiku z toho nemá tolik, kolik by toho mohl mít s tou expo. On trošičku dost techoval, teprve zadal teďka upgrade. Ty upgrade mohl možná i zrušit na těch Evolution Chamber, ty ho stojí spoustu minerálů a nedělají nic a nijak mu nepomůžou v té bitvě. On by potřeboval jednotky, on nemá žádný On nemá minerály, vůbec nic. on nemá vůbec nic. Blučítovi tady neumřelo vůbec nic. Tady se Tomiku snažil fokusovat ty medivaky, ale nepodařilo se mu zabít ani jedno. Teďka tady transfer dronů z přirozené expanze do mainu, ale uvidíme. Teďka máme 12 roučů v produkci, ale to ještě chviličku potrvá, než tady něco zkusí udělat. Máme tady se tady snaží trošku Blučí znervozně Tomiku se s tím, A že pozor na tu přivítává. sporu, pozor na tu sporu, aby mu neumřeli ty medivaky, tohle je trošičku Miss Micro, Oh! tady se pouští docela daleko a ty medivaky umřou, Oh, takže ty teďka se tady jednotky. snaží zabít, orostovat tyhle ty drony, ale moc jich tady neumřelo, dá se říct, že v podstatě téměř žádná Tomikus tohle se ubránil i s přispěním toho, že Blučis to neumikroval, respektive Tomikus umikroval dobře svoje drony. Na to, jak to vypadalo Přesně. špatně, tak to dopadlo poměrně dobře pro Tomikuse. Když se podíváme, tak 52 proti 51. A teď samozřejmě Tomikus netěží na té naturálce, přesunuje ty drony zpátky, ale má to zlato. Takže ten rozdíl není tak propastný a teda Blue Cheese přesunuje na svoje zlato Orbital, to se určitě hnedka projeví, jak tam nahází ty moly, tak mu to naskočí, ale Tomikus už zase má čtvrtou. Takže A teďka taky si myslím, zlato. že je Tomikus na mnohem lepší pozici, než byl tu předchozí hru a ten push, jak vypadal nebezpečně a scary, tak neudělal rozhodně to, co mohl. Jako, On fakt v to vypadalo, že pohodě, tuhle hru to ukončí, Blue jako. Cheese, kdyby nechal dva ty helbaty na tom zlatu dole, Jo no. tak by to tam vykosil. On vůbec ty jednotky nepotřeboval, on ztratil spoustu času jenom tím, že prošel prostě po těch rampách a Až do naháněl mainu. to tam a pak si nechal ještě o tu jednu jedinou sporu zabít ty medivaky. Takže to byla docela škoda. To byla hodně velká škoda, ale zase na druhou stranu mapa může pokračovat, show must go on a uvidíme, co nám tady Blučís předvede. On si zabral tuhle tu expanzi, jak si o tom mluvil, ale Tomikus má dvě zlata. Uvidíme, jak to stihne utrácet, ale zatím se mu daří ten income udržovat na nule, co se týká goldu. Už tady poukládá svoje Ravagery, už je tady posouvá dopředu, tady Blučís obětoval tohle Marauder, aby zjistil what's going on, jak by řekli Angličani, ale trochu lepším přízvukem. Máme tady čtvrtý command centrum, ale to uvidíme, jestli se vůbec dostane do hry. Máme tady útok od Tomikuse, který tady háže oslavné petardy, který dopadají mezi Blučízovou armádu. Ale Blučís teďka. hlavně na tanky dopadly a to je Přesně největší tak. síla toho, protože je to statický cíl. Přesně tak, Ale teďka, teď ale jsou už oni samotní reveči a samotní bez jsou podpory slabí. nejsou tak silní, no. Ty jsou slabí, mají dokonce méně HPček než roučové. A teďka, wow, Blue Cheese tady decimuje veškerou armádu Tomikus tady posílá další svoje rouče, aby tomu nepomohli, ale těch medivaků je tady obrovské množství. Tomikusovi tady padá veškerá pozemní armáda. Samozřejmě Blue Cheese tady taky počítá veškeré své ztráty, ale ještě pořád tady má něco, aby tohle z toho odrazil. Oba dva hráči Já mají nevím, upgrade 1 1. jestli se Tomikus nepřecenil v tom útoku, kdyby počkal na tady ty veliký reinforcementy, které mu přišly až teď, tak by to podle mě vypadalo úplně jinak, protože začátek té bitvy vypadal hodně nakloněn pro Tomikuse, jak se mu podařilo zničit ty tanky, ale potom to tam hrozně moc napušoval a z vrchu z toho klifu přišlo Blučízovi hrozně moc jednotek. A když se podíváme na unit loss, tak po tomhle střetu je na tom Tomikus o 3000 hůř. Přesně tak, no ještě o víc, jak o 3200, a teďka tady máme další drop, na který ho Tomiku se upozornil, ten umírající Overlord, uvidíme, jestli tady stihne stáhnout svou armádu, vypadá to, že to stihl krásně, nechal něco na tom svém goldu, vypadá to, že nechal tady ještě trochu své armády, možná tady umře tam kmína, nakonec ne, tyhle Blučitové armáda se musí stahovat, žádní investoři, nic takového, takže Medivac spokojně odletí pryč, Command Centrum zabírá tady jen čtvrtou bázi, takže oba dva hráči budou na stejném počtu bází, což Zerk nechce, Zerk potřebuje udělat si další bázi, Tomiku teďka trochu supply bloku, Blučís naopak může makro a přidávat dvojkové upgrady, to samé i Tomikus, ale jenom do útoku. Tenhle ten Blue Cheese v Medivac se možná otočí na pítníku a zkusí nějaký další útok. Teďka Tomikus tady zase dělá tyhle si vajíčka nebo kakuny, tyhle z těch Ravagerů. Tomikus teďka viděl Viděl ten ten drop. drop, ale i tak se pouští dál do hlouby útoku a nevím, jestli zadal nějakou výrobu jednotek a do obrany. Očividně ne, rally pointy jsou do útoku, takže to asi plně komituje.
a kašle na to, že Bluč mu tady zničí tu čtvrtou zlatou a pokouší se něco dokázat tomu útoku, no, tak uvidíme, jestli se mu to vyplatí. Opět nemá úplně plnou sílu, kterou by mohl mít sebou a... Všechno to umírá. Jenom holí ti revečci, kteří sami o sobě nejsou tak silní a budou zdecimováni. Přesně tak, tady potřebují nějaký ten meat shield, něco, co bude tankovat ten damage, a tady se musí Tomiku stahovat, začít si lízat rány. Tenhle ten drop Blue Cheese na tuhle tu gold expanzi dopadl na výbornou pro teranského hráče, teďka tady zničí pravděpodobně tuhle tu bázi. Tomiku se tady snaží se s těma roučema tuhle tu pohromu oddálit. Tohle bude na krev, tohle bude hodně na krev. Z druhé strany se tady snaží něco udělat, hodí nějaké ty spiky, ne, nakonec tohle. Ale další mariňáci byli vysazeni do mainu Tomikuse, ale Tomikus tohle vidí tady jeden z ty mariňáky a Maraudra jednou by měl zlikvidovat. Tomikus tohle opět znovu ubránil, ale za velké ztráty. A na to, že je teda skoro je 12. minuta, tak mi chybí pátá na tady té pozici, po případě tady, aby to bylo v lajně a líp se to bránilo proti dropům. Teďka momentálně je opět bohužel pro Tomikuse Blučís na koni, a v mainu nic není. Tři medivaky v mainu a zároveň útok na tu čtvrtou, která je spíš odlákání toho, že v mainu si dovolil dropnout jeden siege tank a... No, v mainu teďka budou pěkný jatka, tady musí ale Blue Cheese-ovi samozřejmě bio utíkat pryč, Tomiku se teďka zahání tuhle armádu, protože ví, že teďka už v podstatě jediný, co mu zbývá, je útok, uvidíme, jestli bude bez hlavy nebo ne, přichází tady Oler, ten už nemá v podstatě čím zachránit, takže tady bude útočit na tuhle zlatou bázi Blue Cheese, a že tady oslavné petardy do vzduchu zabijí tuhle bázi, jenže Blue Cheese má stále ještě tu gold expanzi, tady lens, kde veselé těží, main Tomiku se je naprosto devastován, teďka Tomiku se vydává do... Tomiku se v zásadě, pokud to komitne, protože main byl Tomiku se kompletně vyčistěn, už nemůže dělat linky, nemůže dělat rouče, hype už tohle taky nebude, protože přišel Olev. Tomiku nakonec se do toho klifu nevydává, nekomituje to naplno, stahuje se, ale ten drop je devastující, jde mu zničit i naturálku a tohle je obrovský problém pro Tomikuse. Tomikuse teďka trošičku zmaten, neví co má přesně dělat, nakonec se teda rozhoduje, že jde na tu čtvrtou a tu už si to Blučís asi nenechá padnout a bude to bránit a tady tahle bitva dost pravděpodobně rozhodne, i když Tomikus to zabil rychle a utíká, takže nakonec to byl poměrně dobrý tah od Tomikuse a spíš Blučís zaváhal. Je to tak, teďka se nám tady vrací tyhle dva medivaky, ale v nich není nic. Tomikus teďka ale srovnal vlastně to skóre, protože Blučís přišel o svoje dvě báze, on trošku taky předpokládal, že Tomikus už se bude vzdávat. Ten drop Blučíze v Tomikusově mainu byl zničen, dosavil se Tomikusově. Blučís to možná trošku podcenil. Přesně tak. Double Rouge Warren, tady už je vidět, že Tomikus je trošku nervózní, přidává další bázi, ale to už měl mít. Blučís teďka naházel muly, přesunul svoje těžiče na tuhle ty zbytky, tenhle z té zlaté přesouvá svůj přirozenou expanzi zpátky na tuhle tu zlatou a bude tady pokoušet další drop, ale ten Tomikus vidí, Tomikus tady má obsazenou Xel'Nagu a vidí přibližující se drop, který samozřejmě vyčistí tady tu Xel'Nagu a trochu Tomikusovi znemožní vidět další postupující ty medivaky a řekl bych, že trochu je ta hra vyrovnaná, teďka Blučís ve velkém supply. Teďka je taková ta hra spíš takové patové situaci, zvláštní, protože oba hráči si ušetřili poměrně zásadní rány, i když ta ztráta té čtvrté Blučíze byla poměrně spíš zbytečná, protože armádu na to, aby zahnal Tomikuse, měl a seděl s ní doma, bál se slíst z toho klifu a pak na obranu té čtvrté přiběhl pozdě a na to, že tam byla planetárka, jako nestihl ubránit. Ale těžko říct teďka. Těžko říct, ale Tomikus nemá vůbec žádný tech. Když si vezmeš, tak Blučís o žádný tech nepřišel. Tomikus může dělat akorát rouče, nemá vlastně přidávat, jak přidávat obohacovat svou armádu, nemůže přidávat ani tanci nemohli vůbec střílet, teďka tady máme zase ty oslavné petardy do vzduchu. Teďka se budeme se vlastně ano, Blučís, Tomikus okamžitě získává vedení, co se týká supply 150 proti 127. Tady Blučís trošku zaváhal s těma tankama, který právě vyložil z těch. Ale drop ničí tu pátou. Přesně tak. Nebo nějakou X-tou Tomikuse, která už teďka momentálně se nedá hodnotit. A vypadá to, že ale i Tomiku zachrání. Blučís nekontroloval úplně. Ten jeden mariňák už to asi nevím, jestli to dorazí. Ale teďku úplně vidím, jak nadávají terani, že Imbarouč Ravager, ono Tomikus nemůže dělat ani nic jinýho a to spíš bylo podcenění Blučízem.
toho objemu té armády a tím, že tam ani měl ty odhalené tanky vlastně, aniž by si to nějak kryl tím bijem, tak vlastně ty tanky byly dost obnaženy, jak bych řekl asi, a byly zničeny poměrně zadarmo, ale na druhou stranu se teďka Blučisovi podařilo snajpnout dvě hečerky Tommy kuse, takže ta hra se tak poměrně přelívá, co se týká, jak makra, tak statistik armády. Teďka tady umřeli tyhle dvě Evolu Chambera a aspoň dali nějaký damage těm jednotkám. A teďka tady zase, Tomiku si na třech bázích vlastně, nebo na dvou bázích tuhle dostavuje. Blučí staví další a vypadá to, že Tomiku neví co dělat, neví jestli se má vydat do útoku nebo ne. Blučí tady ten medivak, Tomiku to snipl moc dobře tou kvínou si na to jsem neviděl. Snipnul plný medivak tady dole. Tou kvínou a to bylo hodně dobrý, to se mu moc povedlo. A teďka má Blučis problém, je teďka dost pravděpodobný, že Tomikus by to mohl i vyhrát. A nemá žádný medivaky Blučis. Blučis nemá tanky, nemá moc prostředky, jak bojovat s Tomikusem, protože Tomikus pokaždý, když tam vystřelí ty střely od těch Ravagerů, tak Blučis nemůže střílet, musí hejbat svou armádou a Tomikus dává zadarmo rány a střely. Ale a pozor. Tohle byla moc pěkná hra a Tomikus teda pravděpodobně to umlátí nebo ne? Kde no vypadá to, že Blučis by to ještě mohl vyrovnat, nebo mohl by to ještě ubránit, vypadá to, že se mu to povede, tohle ale to za jakou cenu? Jednotky. Ty medivaky, to byla klíčová jednotka, protože žádný medivaky neměl na healování, takže vypadá to, že tohle to nakonec defne, 60 supply versus 75. A to umlátil čepřícema i SCVákama úplně, ježiš, netěsno. Teďka, pořád není ještě konec, přichází další na rouču, ale je tam hodně marauderů, tohle opravdu je nejtěsnější hra. Wow. V Blučisovi umřeli obě zlatý, už dotěžil, přesune SCVáky na tu novou normální bázi, která vlastně teďka bude jediná jeho těžba. Na té naturální zlaté ještě má asi 600 minerálů, který může dotěžit posledníma SCVákama. Ale to opravdu hráči udělali spoustu chyb a díky právě takovejhle hrám, kde ti hráči nedělají úplně nějak vyložený chyby a dělají jakoby takový středně důležitý chyby, tak o to jsou ty hry potom zajímavější a zábavnější. Teďka tady Blučí to odchytl tyhle Ravagery, který pěkně trestá, tady zase nabral svůj armádu do těchto medivaků a letí vstříc ústrety tenhle Tomikusové báze. Tomikus tady musí okamžitě stavovat své drony, aby o ně nepřišel. Pokud přijde o tuhle večerku, tak to bude pro ně obrovský minus. Teďka tady se snaží transfuzovat, ale přes dvě transfuze se mu to nepovedlo. Na krev to dal Blučí, sice o to něco stálo, ale ví, že teďka už je to opravdu o tom, kdo aspoň trošku těží a to je teď momentálně Blue Cheese a Tomikus je na suchu, co se týká těžby. Je to tak, sice tady na týhle si ještě gold má nějakých, řekněme, 1000 minerálů, teďka Tomikus se ale vydává do útoku, ten supply už zase hovoří pro Blue Cheese, teďka tady se snaží pikovat nějaké tyhle si maraudry, medivaci jsou téměř bez energie, takže nemají co healovat, ale teďka tady máme zase ty petardy Blue Cheese, ale už tady má asi čtelka, který zažene tyhle si ruče. Škoda, že Tomikus neměl rozmístěný po mapě Overlordy, který zvrací creep, že by měl pokrytý tady ty báze na vrchu, kde si potom nakonec Blue Cheese jednu zvolil jako svou pátou. A o té Tomikus vůbec neví a Tomikus pravděpodobně ještě doufá, že taky Blučis netěží. Teďka ten rouč na vrchu se pravděpodobně snaží najít nějakou bázi a vykřesat ještě nějakou šanci, protože Tomikus to hraje si myslím kvůli tomu, že si myslí, že na tom Blučis stejně špatně, ale Blučis na tom teďka je relativně v pohodě, díky tomu, že má tu jednu full těžící bázi s nulama. Přesně tak, tady už asi Tomikus nebude moci udělat vůbec nic, on nemá téměř žádnou těžbu. Sice Blučis, ta těžba taky není úplně taková, ale přece jenom o něco lepší je než Zersky. Ale přesně tak, aspoň nějaká. Tady v té fázi hry už není na co čekat. Tady Tomikus by možná mohl přesunout drony právě na tuhle tu druhou gold expanzi, kde ještě nějaký ty tři minerálový pole má oproti tělům s těm dvou, ale ani tomu nepomůže. Tady už mu nepomůže ani svěcená voda. Tady Blučis toho má hrozně moc. To by musel pokazit právě slovenský terén. Tím, jak jsem říkal, že ti hráči dělali takový ne úplně zásadní chyby, ale byly tam ty chyby, tak o to ta hra se vlastně zdramatizovala a byla zajímavá a proto byla jakoby divácky atraktivní, že to nebylo úplně rozhodnutý a v jednu chvíli to vypadalo, že to Tomikus dokonce otočí a nakonec se mu to teda nepovedlo, no. Ale hra to byla moc pěkná. Hra to byla moc pěkná.